Nově možnost podpořit mě na platformě Buy Me a Coffee. Odkaz dole v komentářích. Chci, aby to přestalo. Vždy jsem věřil v lidskou slušnost. Vždycky jsem věřil, že když se normální člověk má rozhodnout, zda bude laskavý nebo krutý, vybere si tu lepší možnost. Když lidé mluvili o lidské povaze jako o něčem jiném než o přirozeně altruistické, myslel jsem si, že se jen schovávají za cynismus, aby se jim nic nestalo. Vždycky jsem věřil v lidskou slušnost, ale pak jsem si založil kanál na YouTube. Kanál neměl odstartovat extravagantní mediální kariéru. Sakra, neměl to být ani zábavný koníček. Potřeboval jsem jenom místo, kde bych mohl snadno sdílet videa s širší rodinou. Myšlenka, že by na záběry z mého života narazil někdo cizí, mě vlastně ani nenapadla. Ale stalo se. Vrhli se na můj život jako hladový supy a donutili mě pochybovat o jakémkoliv kousku víry, kterou jsem kdy měl v lidskou slušnost. První video jsem zveřejnil asi před dvěma lety. Byl to krátký 30 klip s narozeninové oslavy mé tchýně. Pár měsíců předtím zemřel její manžel a moje žena se chtěla ujistit, že její matka nakonec nestráví narozeniny sama. Video bylo jednoduché, ale milé. Půl tuctu lidí se schromáždilo kolem staré paní a zpívalo jí všechno nejlepší k narozeninám, zatímco se snažila svouknout svíčky. První přišel od sestry mé ženy, která byla v Evropě na služební cestě. B. napsal. Je mi líto, že jsem nemohla přijít. Doufám, že si pro mě schováváte nějaký ten dort. Všechno nejlepší, mami. Druhý od mého bratra, kterého moje žena nerada zvala na rodinná setkání. Ray David napsal. Nevypadá ani na 60. Držte se, paní klerková. A třetí od účtu, který se dal identifikovat pouze podle prázdné profilové fotografie a nic neříkajícího jména. Angry Gorilla 78 napsal. Vy jste nemocný, podívejte se na tu ženu, ona tam nechce být. Už nechce být naživu. Sadím se, že každou noc pláče, rozpolcená mezi bolestí svého křehkého těla a utrpením ze života bez své životní lásky. Prostě už ji nechte zemřít. Na vteřinu mě napadlo, jestli ta poznámka není jen další z bratrových podivných vtipů, ale byla příliš odporná, než aby ji udělal on. Krátce jsem zvažoval, že odpovím, ale nenechal jsem se přemáhat vstekem. Prostě jsem komentář smazal a žil dál. Snažil jsem se slova tohoto internetového cizince vytěsnit z hlavy a většinou se mi to podařilo. Kdykoliv jsme však šli navštívit starou osamělou ženu do domova důchodců, stále se mi v lepce ozývalo hodnocení Angry Gorily o vůli mé tchýně žít. Když jsme ji loni v zimě konečně uložili k věčnému odpočinku, slova se mi v hlavě ozývala znovu ale byla pryč. Cokoliv, co o ní tento komentátor na YouTube chtěl říct, přehlušil příval srdcerivných chvalů zpěvů. Myslel jsem si, že už se nikdy nebudu muset obávat slov dalšího cizího člověka na internetu. Mám dceru, chodí na základní školu, hraje na klavír. Několikrát jsem své ženě naznačil, že naše dcera nerada hraje na klavír, ale ona o tom nechtěla ani slyšet. Rodiče mé ženy ji nikdy nepodporovali v tom, aby se učila na nějaký nástroj a ona toho celý život litovala. Nechtěla dopustit, aby naše dcera o hudbu také přišla. A tak každý čtvrtek odpoledne po dobu jednoho a půl roku napochodovala moje dcera po škole na hodiny klavíru. Před pár měsíci měla vystoupení, její poslední. Cestou autem domů nám dcera dala jasně najevo, že klavír nesnáší. Manželka se jí snažila přesvědčit o opaku, ale já jsem se postavil na nohy a řekl, že pokud se dítě nechce učit na nástroj, tak se na něj učit nemusí. Moje dcera, drobná diplomatka, nevrhla, že by se mohla učit nějaký jiný nástroj, jako třeba saxofon. Na vystoupení naše dcera předvedla provedení Claire de Lune, které moje žena zachytila na kameru. Hned jak jsme se vrátili domů, trvala manželka na tom, abych nahrávku umístil na YouTube, aby se na vystoupení mohl podívat zbytek rodiny. Než jsme si sedli k večeři, video už nazbíralo hromadu komentářů z rodinného četu na Facebooku. Pravděpodobně v naději, že si to dcera rozmyslí a nepřestane chodit na klavír, přečetla moje žena u večeře nahlas každý komentář, včetně toho od bratrovi přítelkyně, která navrhla, aby naše dcera zahrála píseň na jejich svatbě. Když se však moje žena dostala k uživatelskému jménu BešfulValcher44, stichla. Četla si komentář pod nosem a když skončila, okamžitě mě vytáhla z jídelny. Ať už byl BešfulValcher44 kdokoliv, byl nemocný. Chtěla, abych ten komentář okamžitě smazal. Když jsem si ho přečetl sám, běžel jsem k počítači a zprávu smazal. Byl jsem nadmíru rozuřený a snažil jsem se přijít na to, kdo z rodinného četu by si dal takovou práci, aby mu dceru strhal. Ale rychle jsem si uvědomil, že bešful Vulture 44 není vůbec sám. Sekce komentářů byla plná jemu podobných. Desítky cizích lidí z internetu zaplavovaly sekci komentářů krutými komentáři na adresu mé dcery, mé ženy, mě a všech ostatních v sále. Spěšně jsem procházel sekci komentářů a mazal všechny neznámé účty, které jsem viděl. Přesto, kdykoliv jsem stránku obnovil, objevil se další příval vitriolu, který jsem musel třídit. Byl jsem tak soustředěný na mazání jednotlivých komentářů, že jsem si ani nevšiml odpovědí. Pod každým laskavým komentářem od rodiny byly odpovědi. Cizí lidé z internetu odpovídali mým bratrancům, sestřenicím, rodičům a tchánům se strašnou krutostí. Řetězce odpovědí byly posety strašlivými obviněními a šílenými vulgaritami, z nichž by člověka bolelo srdce. Ale nejhorší zuřivost byla vyhrazena vrchnímu komentáři. Jane 87 napsal. To je ale krásné dílko. Vážně doufám, že ji zahraješ na mé a Reyově svatbě. První odpověď na tento komentář měla přes 200 lajků. Voluminius Serpent 88 napsal. Přijde Rejova sekretářka na svatbu Jane? Nejspíš ne, ale všichni to vědí. Ví to celá kancelář a ví to celá rodina. Z nějakého důvodu se ti vyhýbají pohledu do očí Jane. Vědí o sekretářce a vědí, že Rejovi ženy nikdy nevydrží po líbánkách. Jaké to je být náplastí na odřeném ptáku zlomeného muže? Hned pod touto odpovědí byl můj bratr. Popíral aféru a vyhrožoval, že se fyzicky popere s tím, kdo ten komentář napsal. Pod jeho odpovědí byl zvěřinec vsteklých zvířat, která se vyjadřovala k dalším tvrzením o rehově charakteru a chování. Dlouze hovořili o jeho domnělé aféře. Vyjmenovávali data, časy a místa. Komentáře byly dostatečně podrobné, aby naznačovali, že je na nich něco pravdy. Přestal jsem jednotlivé komentáře mazat. Smazal jsem z YouTube veškeré stopy po svém jménu, ale škoda byla napáchána. Nevím, kteří členové rodiny si komentáře přečetli, ale Rejova přítelkyně ano. A to rozhodlo. Během několika následujících týdnů se Rejovy svatební plány naprosto rozpadly. Drama se rozuzlovalo samo prostřednictvím dlouhých telefonátů a nočních návštěv, které se odehrávaly za kvílení neskušeného saxofonisty. Když se prach konečně usadil, bylo nám všem jenom hůř. Moře cizích lidí bez tváře odhalilo rodinná tajemství, která z jakékoliv možnosti skledání udělala pekelnou záležitost. Strávil jsem spoustu času přemýšlením o kanálu. Snažil jsem se pochopit, co se vlastně stalo. Jak ten jediný odkaz v rodinném četu přivedl do našeho středu tolik cizích lidí a jak to, že ti cizí lidé o nás tolik věděli, Strávil jsem mnoho nocí tím, že jsem se snažil dát tomu všemu smysl, ale rezignoval jsem na ten beznadějný úkol. Pokračoval jsem dál ve svém životě s úmyslem zapomenout na masy internetu a obnovit těch pár mostů, které ještě stály. Jak se blížil plánovaný termín bratrovy svatby, jeho stav se zhoršoval. Když jsme vyrůstali, měl rej s alkoholem jisté problémy, ale v dospělosti si vypěstoval schopnost udržet se na úzdě. Jane, která zrušila zasnoubení a o tuto schopnost bohužel připravila. Věděl jsem, že Ray je nepřinutím, aby přestal pít, na to byl až příliš tvrdohlavý. Takže abych se ujistil, že nenabourá auto a abych měl alespoň zdánlivou kontrolu nad tím, kolik toho vypije, zval jsem ho k nám domů. Zatímco moje žena a dcera spali nahoře, Ray a já jsme se opřeli na verandě, sláhví visky a snažili se pochopit svět. Právě tu noc, kdy se měla konat jeho svatba, noc, kdy byl opilejší a naštvanější než kdykoliv předtím, jsem dostal e-mail. Sám jsem byl dost omámený a v kuchyni jsem chlemtal sklenici vody, abych zmírnil hrozící kocovinu, když mi vyskočilo upozornění o příchozím e-mailu. E-mail od Google. Gratulovali mi k prvním 100 000 odběratelům. Zmatek se změnil v mrazivou hrůzu v okamžiku, kdy jsem klikl na odkaz přiložený k e-mailu. Můj kanál byl zpátky a větší než kdy dřív. Počet zhlédnutí dvou videí, která jsem smazal, se pohyboval v řádu tisíců, ale bylo tam ještě třetí video, které jsem nezveřejnil. Jmenovalo se Svatba Reje a Jane. Videu chybělo jen pár zhlédnutí do milionu. Než jsem se vrátil na verandu, objednal jsem bratrovi Uber domů, byl jsem příliš panikařený, než abych vysvětlil svou náhlou potřebu jeho odjezdu, a bratr byl příliš opilý, než aby to spochybnil. Oblékl si kabát, dal si půlku cigarety a pak odjel do noci s cizincem, kterého našel můj smartphone. Nechal mě tu samotného. Nechal mě tu samotného s mým telefonem. Okamžitě jsem poznal místo, kde se video nachází. Fotky starého sídla, kde Jane plánovala svatbu, jsem viděl skoro na každém rodinném setkání před Vánocemi. Chlebíčky, svatební dort, nevkusné ubrusy a skleničky na vínu se zlatými obroučkami. Celá svatba byla přesně taková, jak ji Jane naplánovala. Až na hosty. Byla tam rodina. Rejova, Janeina, trocha přátel z práce. Všichni hosté tam byli. Byli tam, ale všichni vypadali staře, vyčerpaně a nešťastně. Byl tam celý seznam svatebních hostů a zírali přímo do kamery. Video se odehrávalo během prvního tance novomanželů, ale i oni se dívali do objektu s krajním zoufalstvím. Jane i Ray byli stíny svých dřívějších já. Přesto si stále drželi svá roztřesená těla proti sobě v ubohé pantomimě romantického tance. Tančili na přerývané provedení Claire de Lune. Za klavírem, který jí byl příliš velký, v šatech, které si oblékala na svá představení, seděla moje dcera. Plakala. Hrála na nástroj, který tak nenáviděla. Plakala a dívala se do kamery. Video odmítalo zmizet. Nezáleželo na tom, kolikrát jsem ho odstranil, nebo kolikrát jsem smazal celý kanál. Video nechtělo zmizet. Video nezmizelo a sekce s komentáři stále přetékala ošklivými, hnusnými tvrzeními o mně, mé rodině a všech, na kterých mi kdy záleželo. Při pomyšlení, že existují lidé, sta tisíce lidí, kteří jsou ochotní dopustit se takových odporných myšlenek na veřejném četu, jsem ztratil veškerou víru v lidskou slušnost. Co mě však znepokojuje mnohem víc, z čeho se mi třesou prsty, i když píšu tato slova, byl nejlépe hodnocený komentář ke svatebnímu videu. Šest tisíc lajků a stoupá. Krau 69 napsal. Skvělý obsah, nemůžu se dočkat dalšího videa. Děkuji moc všem členům za podporu tohohle kanálu.